ne, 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 ne. Já už nechci líst nahoru. Já se z tohohle pekla nikdy nedostanu, kámo. Já nikdy nevylezu ven. Já jsem tady prostě už do konce svýho života. Už není cesty ven. Já tu prostě už zůstanu. Ceaseless discharge, jde zabít, já vím, musíš nabejtit tu ruku. Vím, on si tam sekne tu ruku mezi ty kameny, ty do ní prostě jebneš párkrát a on spadne dolů, že jo. A dá mu to instakill. Já o tom vím, tak to, tak ho taky vždycky zabijím. Otázka je, jestli to nefixuji. Lucy, díky ještě jedno. Já si pojedu s tou kosou, ale tyjo, protože kosu mám rád. A musím se dostat ke kováři a našetřit na 5. Tam mám vlastně na plus 5, jo. Čili potřebujeme 1, 2, 3. 2, plus 3. 8 shardů, počítám dobře, tyhle stačí 8. 3 na plus 5, 2 na plus 4. 3 na plus 3. A budu mít ty vole tuhle tu ultimátní zbraň, která je perfektní do úzkých prostorů, když ty ve měří 2,5 metru. Tak. Důležitý je tentokrát nespadnout. Pojď mi dát farmičku, pojď. Je tam ještě ta ulička, to je ten druhý způsob, jo, o tom nevím, Garkman. Jde tady schodit, takže mu dáte backstep a skopnete ho dolů. Ale to mi nikdy nešlo. Většinou jsem tam spadnu já. Proto tu kosu dáváš všem do análu, úzký prostor. Ty bude za 4 kila. Taky šťavnatý bleeding. Pomůžu. 800 stojí jedna šarda, dvě mám u sebe, kolik budu potřebovat čere peněz. 6 x 800. Takže ještě potřebuju víc. Trošičku. Plus 200 na každý z 5 upgradeů. Kam fisting, ty vole. Tady fakt jako jede ve velkým v tom Blighttownu. Díky. Ojojoj, jestli neprojdu ty vole přes to lesto, tak budu nasraný. DJ baitnu radši po jednom. Ne, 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 psi ne, psi ne. Já se odsud nikdy nedostanu, kam. Já prostě nikdy odsud nevylezu. Já tady jsem prostě... Já tady se budu do konce života v tom Blighttownu. Ale i umřu. Já to nemůžu ukončit ten stream ale tady, protože mě by se pak nechtělo to hrát už. Protože bych věděl, že když zapnu stream, tak musím pokračovat v téhle stý hromadě sraček. Ne, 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 ne. Tady to nemůžu utnout. Tady to nemůžu utnout, to nejde. Nope. Nada. Neexistuje.
Hlavně si říkal, že vypneš stream, až dorazíš do Enerlandu. Daughters of Ash splnil svůj účel, cítíš se tu zase nebo podobně jako při svým prvním průchodu Dark Souls, prožíváš bezmoc a toxicitu. Vole, no. To je smutný, že je Cloud dál než ty. Ale taky to nezačal ve stejný den, vole. Ti zajebalo na kebulu, to je jako kdyby si ty píčo se smál na sprintu, ty vole, na 100 metrů, že ten cápek, který začínal na 50. metru, je dál než ten cápek, co začínal na 0. metru. Je to fl. Vylez tam! Ježišimara, ty charge jsou šílený. Ty slípnu jenom tyhle tím, jak se normálně prostě... A musím ty psi nějak ty vole jebejtnout pro sprinty. To je jako smát se někomu na vozíčku. Počkám, moment. Hola, brér. Jak jako na vozíčku. Jak už jsem retardovaný. Nebo respektive postižený. Pane GX Trash, díky za toho novýho soba, vítej tady, děkuju za podporu. Čus kámo, jdeme. Seru na to, a to prostě musím sprintnout. Hele jo, já ho jebejtnu semhle, aby tady zařval. Přesně v tu chvíli dostane butt stamp. To nevyšlo. Speedrunneri to dělají tak, že sem přiběhnou a skopnou ho dolů. Takže speedrunneri nejsou normální lidi. No teď budu do konce svýho života tam, já už prostě nemůžu utíct. Já už nemůžu utíct, ty vole, tady není prostě cesta ven už. Děkuji za vyslyšení mých proseb, Don Fischer. Nepřečetlo mi to můj první sub, co jsem si zaplatil, když jsem měl Ben Feels Sad Man. 4K v píči. Seru na to, vole. Vyběhnu nahoru, kámo, po farmě, co tam na těch vyjebanejch basic enemákách po 50, kurva. My vždycky nahoře spawnu tady ten Vololo, cápek, za něj je líťo, ho vyfarmím párkrát, budu mít ty vole konečně dobrou zbraň. Pokolikátý hraješ Dark Souls? Tohle Dark Souls hraju poprvý. Protože to se nedá počítat, ty vole, když to je mod. Který mě tady ojebává natolik. Proč je prostě neobejdeš? Protože jsem úplný idiot. Protože já prostě si říkám, hele, je to 5 kilo za jednoho toho zlobra, vole, jo. Jo, prostě jako, hele, jo. Je to 5 kilo za jednoho zlobra. 5 kilo je docela nice, když potřebuju ty upgradey. Nejlepší hráč na scéně, BTV. Jo, jo, to byly ty glory days. To platilo možná tak... No, nikdy. Bilody, děkuju za novýho Twitch Prime Sub. Děkuju za podporu tady večerních streamů. A čere, pokud chcete patřit do našeho kroužku sebepoškozování, deprese, lítosti a ojebávání se ty vole Dark Souls ve 3 hodiny ráno, tak samozřejmě se můžete přidat pomocí tlačítka předplatit. A nebo follow, smiley face. Čumte na ten speedrun teď, jo? Tam už se mi bez Dark Souls. Tak.
Progres. Progres spíš dozadu, ty vole, ale hele jo, ve finále to bude progres dopředu. A. Teďko je to spíš progres dozadu, ale ve finále mi to pomůže. Ježiš, on už je tady, já ho musím zabít. Tak to bylo dobrý. Sedni si k bonfireu. Ty vole, to bych radši měl. Ty vole, ještě jsi mi to připomněl, já bych 100% ho dal na první pokus, umřel bych. A musel bych se vracet. Díky bro. A teď kde je ten loot, ty vole, on padá nějak. Kam ten loot padá, kurva? A ho jako docela potřebuju, on má ten nejlepší prsten ze hry, ty vole. Restart? Musíš vypnout a zapnout hru? Jo, vlastně, ono to nějak tak to ono. Action is coming. No Vojtíšku, já jdu do postele a ráno se podívám, jestli tu ještě běháš. Aha, ne, to ne. DGL a HF fan, zítra zas pustím stream a zkusím to taky ext. To já nejsem závislý, já tady nebudu, už budeš ty vstávat. Ring of Embraced, ten prsten se jmenuje jinak, takže bude dělat určitě něco jinýho. Nope, dělá úplně to samý. Hehehe, konečně je overpowered. Oh ano, baby. Na tohle to jsem čekal. Tak. Proč dáte kap do chatu? Tf. Nevím, proč je kap v chatu, já to myslím 100% vážně. Víš, že když zmáčkneš Alt F4, dostaneš zdarma 10 000 soulů? Ne. Se pí, z 50, mněj se, vyspí se dobře. Ty vole, ve 4 bych chtěl jít spát, čere, takže máme 50 minut na to. Bait overpower. To stihnu jak nic. S tím to jde dobře. Takový krásný swipe útok, ty vole, tou kosou, to je úplně delikatesa. A je zase rage. Marty, díky za soba pro Strange Kamej druhý měsíc, děkuji. S tím je úplně zmasakruju. Ano, ojebávací mod si žádá ojebávací řešení. Jdeme to vylepšit, tohle zvíře. Pak to proběhnu tady ještě jednou, ať nazbírám nějaký ty tisícovky. Nepřipomíná vám tato lokace něco? A nevím, proč vždycky tady dostanu hard stack, já fakt nevím, kámo. Není ta kosa moc overpowered s tím rangem? Ne. Protože by byla overpowered jenom kvůli tomu, že když dosáhne daleko, je to kosa. Když si dáš ten prsten dole a zase ho nasadíš, dá ti dvakrát tak velký boost. Jo. Určitě. Oh,
Oh baby. No, plus 4. Třebuji ještě 3 shardy na plus 5, takže 2400. Jsme v pohodě. Teď to budou masakry. Pardon. Plus 4 jako v Metinu. Ještě nevíš, kde je Ember? Tady není Ember. Humanita funguje na doplnění těch životů. Což se čekalo. Tenhle ten jump je fucking sick. Rip. Rip. Ale hodila by se teda jako... Musím si ty vyboostnout to kapacitu, abych si mohl nasadit nějakou troj. Jdu zabít ty do prase. Prdele. Ohohohohoho. Ty vole, tohle frajera na dvě rány. Easy. Easy life. Ona tak krásně dokáže prolomit ty štíty, to je úplně... Perfect weapon. Perfektní zbraň neexistuje. Kdyby existovala, vypadala by jako tady desta kosa. Vyčuníku. Bude lootík? Sakra. Doufám, že dostanu prasečí helmu. Nic z toho. Kurva, já tu zbraň miluju. S touhle s tou zbraní nebude Blight Town žádný problém. Ještě se podívám nahoru pro nějaký extra ty soulíky. I když ono stejně, tam je ten debílek s tím toxikem, ty vole. Ten prostě ten jako... Ten toxic tam, ty vole, na tom žebříku, to je tak na hovno pasáž, že já nemám slov normálně. Tam mi ani ta kosa nepomůže. Tam prostě ho budu muset sestřelit tuší, nebo já fakt nevím. On to přežil. Tak, jdem jí hodit na plus 5. A jdu zpátky do Blight Townu. Ty vole, tohle jsem nemohl udělat předtím, než jsem šel na tu kvílek, že ne, čere. Já jsem prostě jí musel ujebat, ty vole, tou Uchigatanou. Jsem nemohl si vzít kosu a rozflákat jí tam držku. Ne, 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 já tam jako úplný idiot, budu furt chodit. Bych teďko mohl jít, ty vole, skrze Sands Fortress, ale... Ale no. Kup si ten repair kit, ty vole. Ten repair kit stojí dvojku a na to nebudu mít. Ty.
Čus Miku, tady se ještě jede. To si kurva píš, že se tady ještě jede. Já to nehraju na ovladači, já hraju na klávesnici a na myši akorát. Ono to zobrazuje ovladačový klá... Every fucking time. Ty vole, House of Fun normálně. Prostě Fun House. Tadyhle z toho Fun House. Vítejte v domě zábavy. Zde budete zcela jistě pobaveni. Four House emote. Je to krásně snipnul na skrz, ty vole. Vole, ono mu to dá ten bleeding už na třetí ránu, tak to je fucking sweet. Ne, kurva! Mu to bloknul štít. No tak, tak jeho štít mu to bloknul moc pěkně. Funhouse. Když se to má podařit. Jsem overpowered PPG. Jako poškození je v pohodě, no. Ale damage budu dostávat furt slušnej s takovýhlema životama. Ale no tak. Naset si armor edge force and build, jenom to ne. To si nemůžeš pak hnout, ty vole. Možná ten funhouse není, ty vole, tako to. Možná ten funhouse není dost tak dobrý nápad. A to tím, že nepoužívám Perry. Kdybych používal Perry, na gamepadu ty vole houmím hodně pěkně. Na klávesnici nevím, kde je. Když si vezmu štít, tak nevím, jak se dělá Perry. Má ta hra nějaký příběh? Yes. Ano. Má příběh. Má docela komplikovaný lore, o kterým se všichni hádají, jak to ve skutečnosti je. Shift, ty idiote. Shift je normálně blok, to musí být něco jiného. Kontrol je taky blok. Shift plus M2 možná? Věčko je jakýž ty vole to. A ne, hovno, kovečko je fakt pery. No tak to jsme úplně v pohodě, ty vole, to jsme normálně saved proti tady s těm snackům. To je zmasakruju, ty vole. Nebudou vidět jak. Sto na trénu tady, jo? Hele jo, sledujte. Mistrá, ty vole, pery útoku. Sledujte, jo?
Rip snack. Pokusí se o to znovu. A je to trošku zrezlý, jo, trošku zrezlý ten skill. Ale je to tam. To se poddá. Takovej outplay, ty vole. Co? Ok, tak tohle je counter. No to podjebalo dolů, kámo. Čumte na tyhle ty sick outplay, teďko. Ok, tomhle nejde dát pery. Jak to, že mu to nedalo pery? Co to je? Kamo, tahle stará je úplně dojebaná, ty hitboxy. Radši je zmlátím, ty vole. Marty, ještě jednou díky za to sama. Gifted. Ta hra funguje, jenom ty to neumíš? To nebude ono. Tady jasně vidím, že je problém s tou hrou. Tomuhle nejde dát pery. Víte, pery. Úspěšný pery, viděli jste to? Druhej v řadě. To je ono, pery god. Je zase fakci, baby. Nějaku pojebanej, hadí zmrde. Počkej, vole. Ještě tohle dostanu. Pojď semhle nahoru a ti ukážu, kde je opravdový boss tady toho gymu. Zase se to neregistrovalo! Já ho nechám, ať tam spí ten snack, nebudeme ho otravovat. On tam míru milovně spí a kvůli tomu, že vyrušíte jeho klid, tak vás ta hra potrestá, to je ten problém. Ale už tam mám našetřeno i 4000, kámo. Vypočítaný.
alfa. Nesmíte se prostě zastavit, musíte přijít a zbít ty snaky. Dvakrát roll a už ho řežeš. Vůbec nic nevidím, ale stejně pokračuji. Mrtvej. Proběhneme to až k boss fightu. K tomu golemovi, toho dám na first try a pak můžu jít zpátky, protože budu mít nějaký slovo. Díky. Teď se nám to zrovna kutálí. Pak to tady je. Počkat, nejede nějak rychle. Tf? Kamo, to jezdí nějak rychle ta koule. O, ono to jde do všech. Ono to nejde v řadě, ono se to rozstřelí na tři. A ten cápek je ready mě smashnout. Kámo, tenhle mod je úplně geniální. Ten tvůrce toho modu je absolutní satanický mastermind. On si řekne, teďko vezmu všechno, co víte vy o té hře. Jo. Všechno, co víte o té hře. Jako třeba, že tady to jde jednou rovnou linkou a já to udělám na všechny strany. A úplně vás ojebe, nebo tamhle za tou neviditelnou stěnou je bonfire, tak tam dojdete a místo toho tam na vás čeká golem enemák. Úplně ten tvůrce je satan. Tadyhle jsem mod dělal Lucifer. Ten tvůrce je prostě, já nevím, jak bych ho vystihl, jediný co si myslím, že ho vystihuje dostatečně, je dvojtečka, TF dvojtečka. OK. Teď budu sprintit jak bůh, ty vole, před tou koulí. Aha, ona se vlastně koulí jinam. Z toho automaticky přepne. Čumte na tenhle dodge, no. Týr jedna dodge. Fisting. Smash útok. Roll. Fisting. A power útok. What? Jdeme nahoru. Kutululu. Sledujte ty strany. Tak ještě jedno. Tady je něco špatného, ty vole, na těch koulích, kámo. Tohle se by tě nemělo zabít. Že by to upravil, ty koule? Jakože musíš běžet nejdřív dolů? To bylo docela zajímavý, ale co? Protože tam jsem nikdy neběžel. Ne. Tak ty koule fungují normálně. No oni to upravili tu kouli, protože ty máš jít dolů, že jo? Jenže ono se to dá ignorovat, když tam je jenom jedna ta koule. Protože to nedělá za stolik, že jo? Takže s tímhle modem, když ti to dá instakill,
tak prostě musíš hrát podle pravidel, ty hajzle jeden. Prostě budeš hrát podle, bloody great sword. Bloody good. Prostě půjdeš dort. Mě ty vykámo, ale tenhle mod je jak ten, jak Kraus v Gimplu. Prostě půjdeš na jinou školu, rozumíš? No půjdeš. Já nepůjdu dolů za těma koulema. Oh, půjdeš. Zvyknul jsi, viď? Zvyknul jsi na Dark Souls bez modu. Zvyknul jsi, že když přijdeš k bonfireu, tak tam bude. Ta koule tě zasáhla dvakrát? No já vím, že jo. Ale proč mě zasáhla dvakrát? Run. To jsou strac, ty vole. Čumte na to, no. Tady je úplně secret, hoši. Tady se díváte, jak se naskládají ty koule, totiž. A další. Ještě plus. Uspěme to tady koulema. A je to. Boss, more boss. Ty vole, já teď nevím, jestli ten výtah není ten troll výtah, co vás naveze na spajky. Tam nevidím. Není to on? Myslím, že to je on, ne? Tam nevidím, vole. To risknu. Ne, to je on, teď má krev na sobě, Ježíš Maria, vole. Jo, tady se to prorazí. Chci sem lépls. Nice. Luciando. Worth it. Teď se ho už nedostanu. Tam mám 7k soulů, ty vole. Tam je to takový jebejt, že jo, protože tam na konci je prostě, tam na konci je věc. Ale vy pak jako nemáte cestu pryč už, no. A tam nejdu dolů, na to seru, ty vole, to nemá smysl. Jdu nahoru. Tím výtahem to jde, ale má východ uprostřed jízdy, jo. Dvakrát mě trefí, to je jaký štěstíčko. Ruletu by si směl zahrát, ty svině hadí. Počkejte si, hoši, ty vole. Vy tady teďko z toho máte srandičky a prdýlky a až se jim u toho golema nahoře, na first try, budete ještě čubrnět.
Nemohl byste nám postavit most? Hyper bra? Most? Já nemám rád mosty. Na mostech dost často běloši říkají to slovo. Tak jsi totální kůňa. Já nevím, jestli mě to nehytne, ale dvakrát ta koule. Jestli mě hytne dvakrát, tak to je blbý. Postavím a budu. Tak takhle se to nedělalo. Jak se procházela ta koule, aby vám nedala instakill? Protože teď mě ty vole trefila pro jistotu třikrát, vole. Já vím, že některý speedrunneri dělají to, že oni si stoupnou k té kouli zády, když jede, a přesně když je za nima, tak oni dají úskok dozadu. Na 30 FPS to nedávalo instakill. Myslíš si, že to dělá FPS, jo? Můžu to zkusit. Ale to postavení zády je taky pěkně cool. Vám ukážu, no má speedrunnerský straty, jo? Se poserete. 30 FPS a rolnout dozadu na místě. Prostě půjdeš dolů. Prostě půjdeš dolů na jinou školu. Zvyknul jsi, že když něco v Dark Souls posereš, tak ti to donátoři zaplatěj, viď? Hoši, sledujte tohle, 30 FPS. Sledujte, sledujte tyhle ty rany. Tohle z toho dělají top speedrunneri na planetě. Kurva, já jsem tak dobrý, ty vole. Top speedrunneri tudy má ani neprojdou. Jo, tudy má chodějí, protože musí do Enronda. I když oni dělají... Ten vývojář je takovej troll. Ten vývojář je takovej troll. Ten vývojář je takovej skurvenej troll. To není možný, vy čekáte, že tam bude jedna line těch střel a on tam přidá druhou, aby vás vomrdal. Já úplně, kamo, já celou dobu, co sedím u tohohle modu, cítím péro toho vývojáře v mojí prdeli, fakt, celou dobu. A ta moje postava asi taky, vzhledem k tomu, jaký sound efekty ze sebe vždycky vydává. Ale pohoda, dám znova ten skip. To mě zajímalo, jestli mi vyjde znova ten skip s tou koulí, ty vole, protože já jsem jako nečekal, že to zvládnu, ale načasování bylo hezký. Vyšlo mi to pěkně, ty vole, ten skip, ale otázka je, jestli vyjde znova.
Jo, aha, už mám ty koule vlastně otočený, takže to nemusím řešit. Tady už je to rozjeblává z druhé strany toho snacka. Rip. Rip snack. Jedna, dva. Ta koule by měla zůstat na straně. I když kdo ví, třeba jí ten mod vracíš. V základní hře, když to jednou otočíš, tak už máš potom klid, i když umřeš, myslím. Tady ne. Tak já to znova projdu skrz tu kouli. V základní hře se to taky vrátí po smrti, jo? Tak to už si nepamatuju. Bacha na tu druhou troll face salvu. Jsi v píči, kámo. Co? No proto, vole. Když on je tu druhej. To jsou trolové. Kamo, já pokaždý, co ojebu jednu jeho past, tak jdu a za 5 metrů mě ojebe druhá jeho past. On skládá jeden troll za druhým. Ty prostě překonáš jeden troll a hnedka za ním čeká druhej. Ty odhalíš jeho mimika a hnedka za ním je past, co střílí, ty vole. Na všechny strany. Vojebeš mimika, vojebeš pas, co střílí na všechny strany. Přijde tam ty píčo to, že ta střílí dvě salvy. Pak, že koule dává větší damage. No kurva. Tenhle cápek je genius, kam. Takže ten cápek by legit mohl být Jigsaw. No má by to mohl být Jigsaw a já bych se nedivil. Ty vole dělat ten skip, kurva. Ale pomalu jistě, pomalu ale jistě, už jsem skoro nahoře, baby. Už jsem skoro nahoře. Sands Fortress. Problém je, že on bude přesunutý bonfire. Skip dance game? You don't skip dance game? Tohle to můžeš skipovat, to je povolené. Jsme to byli. Vybou teda dva snackové, víc to jedno. Tenhle jde do píči a přiběhne hned druhý. Já jsem idiot. Pohrmit. Tadyhle si myslím loot. Neotočil si to a tak to nevadí už. Já zapomněl, že oni přijdou zezadu, ještě tyhle přijde tady ten. A já chci stejně rovnou nahoru, pokud možno co nejrychlejš.
Tohle není remaster verze, protože na remaster nefunguje tadyhle ten mod, protože ten remaster se moduje hůř než základní hra. Oni se s ním dělají i hůř další věci, jako třeba se hůř opravuje. Teď už to fakt musím proběhnout. Když se ženu základní hru, na Steamu už ji odstranili a musíš si koupit ten blbej remaster, takže klasickou základní hru už jedině, jestli mají někde krabicovku Prepare to Die edice, anebo prostě přes šedý překupníky klíč prostě koupit na Steam. Bohužel. Grcal by jsem z téhle hry, kdyby si ji měl hrát, ale to je v pohodě, od toho jsem tady já. Ne, já jsem idiot. Krabicovka byla přes Games for Windows Live. Jo, to teda kurva byla, má to hnusný logo, no. Tady musím vyběhnout. Ty vole, on tady nechá loot mezi těma sekerama, to je kurva. To ještě savenu. Ne, ne! Wow, jak to šlo ty vole po těch schodech nahoru, do píči. Tady není ten bonfire. Ježiš, to je Anele, ty vole bombardování. Já ji můžem koupit large titanite shardy. Já nevím, kde bude bonfire, ty vole. Já doufám, že tady někde bude, jako protože jinak to je pěkně v prdeli. Mohl by být tady. No fuck you. Přesně jako v Sýrii. To je humanitární bombardování od Havla.
prosím tě. Řádí pojebaný. Tady furt nic není, ty vole. Nazdar, brácho. Mi ork, mi smash. Tady jsi slabko, jak je v té věži summon. Fakt, jsem ani nevěděl. Interesting. The best thing since wrestling. Protože tam je golem, ty vole, jako normálně. Senův Iron Golem. Normálně se jmenuje jenom Iron Golem. Sedmdesát damage, hezký, no. Není úplně nejvíc, co jsem mu teda kdy dával. Jdu dolů, sorry. Ty vole, tak to jdu dolů. Je, že jako na golema mi fakt nebude fungovat bleeding, no. Ale s tím se počítá. Měl počítat zase ty vole, kolikrát ho praštím. Když se rozhodl skočit dozadu, tak bych se vůbec nezlobil. Démon se občas odjebe sám, když skočí prostě dozadu. Ale mám pocit, že to se mi asi nepoštěstí. Co jsem to udělal? Si vyjebu všechny humanity a pak ho stejně nedám. 100%. Já budu doufat, ty vole, že on prostě se rozhodne skočit do hajzlu. Ale moc velkou naději tomu teda nedávám.
ale už se kýmácí. Do rozkroku, jo. To je debílek. Ty vole, já ho netrefím, kámo, on je prostě golem obrovský a ho nejsem schopný trefit, já jsem takový retard. Sam smash. Tohle je snad, tohle je 100%, to je ještě víc hitů. To je snad tý kvílek a to bylo 60 hitů. Do prdele, chyba. Já jsem idiot. Kámo, takovej kousek! Kousíček, skoro first try, ty vole, no. Skoro. Ve 4 končím, však jo, však už končím. Ty vole, burn with great strength. To nevím vůbec, co mi prostě má dát, on mi to žere život. A měl bych teďko mít boostnutý útok asi, ty vole, nějakou chvíli. Předpokládám. Takže jo. Jenže hořím. Já ho dám, já ho vypnu a jdu spát. Cute Supreme, díky za 18 měsíců. To je debil. No nic včere, uvidíme se dneska večer. A... Díky, že jste se dívali na dnešní stream, byla to prdel. Děkuju moc za vaši účast.
A myslím si, že někde dneska okolo 8 bychom to zase měli pustit, takže... Takže tak, čili... Když tak zase doražte a dáme si pokračování. Snad to bude stejná sranda jako dneska. Takže tak, čili díky moc. A... Uvidíme se u dalšího streamu. Mouse fix reloaded. Saved. No snad nepadáš, ne? To bychom nechtěli, že ne, čere? Kdyby nám tady slítnul. To snad ne. No to byl on neslítnul. Greedy kokotko, greedy, vždycky kámo, vždycky prostě když začnu být greedy, tak to jde do sraček. Fakt musím dávat po jedný ráně, když mu dám dvě, tak je dám šance, že on stihne udělat úder, na který já nebudu mít čas rolnout, kvůli tomu, jak pomalu tak osa mlátí.
počítej útoky, minule to pomáhalo. A já nevím, do kolika mám malé počítat. Do 80. By mohlo být. Jedna, dva. Ty vole, to odhození, to samotný by mě nezabilo. Kolik mu ubralo? 14. Pětinu? No, tak 14 krát 5, a máme číslo. Dneska není day off večer, hleda, že bych si sám udělal volno. Což se mi asi nebude chtít, ty vole. Jako takhle, docela bych si zajel do kina, protože mám kurevskou chuť na popcorn, ale oni stejně nic nedávají, takže. Silná třetí. Raubíře Ralfa dávaj. Ty vole, ale na to bych asi, já na to bych išel, hele. Raubíř Ralf byl pěkně dobrý. On ztratil těch pět humanit a souly, co měl. Já jsem je neztratil, já jsem je prostě promrdal. Kup si popcorn a běž domů. To bych legit jako udělal bez prdele, já bych byl schopný. Jenže zavolat si Tágo do kina je odsud do Liberce 240 korun. A 240 korun zpátky. Plus ten popcorn. Plus čekání, kdyby na mě čekalo to samý Tágo. Čili řekněme, že by to stálo, velký popcorn nějaký 120, to je čekání, 600 padé, abych si dojel pro popcorn velký kyblík ze Sinestaru. Udělej to pro content. Jo, jakože IRL, pojedu tágem, jenom prostě pro popcorn. Jo a plus si musím koupit lupen do kina, random, protože oni tě nepustěj dovnitř, když jako řekneš, že si jdeš koupit popcorn. Takže ještě vstupenka do kina za 180 třeba. Takže dohromady 800. Dohromady 800. Za to, abych prostě během hodiny si sehnal kyblík popcornu, který mám rád.
chat ti to pošle. No mně je jasný, že kdybych z toho fakt udělal IRL stream, tak za ten IRL stream těch 800 přijde, to mně je naprosto jasný, ale to je taková debil, to je tak debilní ty vole nápad. To je taková píčovina. U nás si nestaru si můžeš koupit popcorny bez lístku, je to před tou zónou. No jasný no, u nás to je až jako za tou zónou, to je ten problém. Že nejdřív musíš prostě projít s lístkem a pak až teprve je bar. To je na hovno. Ale vím, že když jsem byl třeba na Černém mostě nebo kde to bylo, tak tam doma jsi mohl koupit popcorn a jít do píče. U schodů toho mostu to dropuje dolů. Jakože tady les padne. Já vím, že ty speedrunneři ho vždycky dostávají do nějak do těch rohů, aby on slítnul, no. Už se ho vždycky snaží dostat někam semhle. Aby on prostě tady spadnul, že jo? Tím, že on se na tebe napřáhne, tak aby tam slítnul ten blbeček. Ale to jako pochybuju, že se mi podaří. Ty vole, tenhle ten jump, kdyby udělal ještě jednou, to bylo to perfektní, by ho to schodilo. On je občas schopný prostě fakt skočit sám dolů, prostě se zabít. Mně se to už jednou stalo, že on prostě uskočí dozadu, když za ním nic není.